Samozřejmě my jsme věděli, že to bude těžké utkání, ale vstoupili jsme do zápasu, myslím, celkem solidně. I první brankovou příležitost jsme si vypracovali my. Samozřejmě ty dva slepený góly s náma zamávaly a od té doby Sparta dominovala ve hře. Míša Špit říká, že tu třetí střelu mu tečoval, tam jsme ještě chtěli jsme s tím zápasem něco udělat, ale bohužel Sparta, jak se dostane do takového vedení, tak její kombinační a technická vyspělost je prostě jinde než je naše a proto ten zápas si pohlídala, i když nemůžu klukům upřít snahu do poslední minuty, prostě jsme se tam chtěli dostat. Sparta dneska zaslouženě vyhrála a já jí postupu gratuluju. Musím říct, že kluci mě zabalili hezký dárek dneska, ale souhlasím s Romanem, to hodnocení vidím podobně. My jsme si byli vědomi toho, že Baumit přijíždí vlastně ve výhodnější pozici z prvního zápasu. Předpokládali jsme, že bude hrát aktivně a tu úvodní čtvrthodinu jsme se my pozvolna dostávali do tempa, oni byli blíž brance, ale mám dobrý pocit z toho, že pak jsme to naše tempo a hlavně kvalitu hry postupně zvyšovali a ty dva góly, které byly v krátkém časovém rozmezí, samozřejmě nám dali ještě větší sebedůvěru a trochu jistotu, ale jsem rád, že jsme ani ve druhém poločasu nepolevili a si hráli aktivně. A nejenom výsledkem, ale myslím si i předvedenou hrou, že můžeme být dobrý pocit po dnešku.